Třinec se nakladně hned na začátku utkání neubránil dvěma přesilovkám domácích. Jágr přihrál Pavlu Paterovi na úvodní gol ve čtvrté minutě. Při dalším vyloučení střílel od modré čáry přesně Tomáš Kabrle. Z mnoha stran byl puk vidět za brankovou čarou. Červené světlo svítilo, ale hlavní soudí Arnošt Nečas se šel pro jistotu poradit s videorozočím. Po téměř 10 minutách pak vynesl překvapivý výrok. Gól nebyl. Videorozočí přehlédl kritický moment, kdy se puk odrazil od zadního oblouku branky. Selhání rozočích stlumilo převahu Kladna. Třinec však své šance nevyužil a v závěru dostal druhý gól od nekrytého Martina Procházky. Kladno porazilo Třinec 2-0.